Miroslavem Kalouskem. K čemu jsou takové blokády a jak dál chtějí postupovat odboráři Českomoravské konfederace odborových svazů? Ptát se budu jejich šéfa. Ještě jednou dobrý večer u interview ČT24. No, jak jsem říkala, šéfem, hostem dnešního interview je šéf Českomoravské konfederace odborových svazů Jaroslav Zavadil. Vítám vás tady. Dobrý večer. Vy jste před ministerstvem financí dnes byl. My už jsme taky věděli, že se křičelo, plivalo, měly padat facky. Alespoň jeden pohlavek ministr financí schytal. Takhle si to představujete? Takhle to mělo vypadat? No tak takhle si to já osobně nepředstavuji, ale nicméně chápu toho, že pan ministr chtěl přijít mezi lidi, abych asi učinil to samé. A na druhou stranu je tady fenomén, který by si měla vláda uvědomit a všichni ministři, že ta naštvanost té společnosti je obrovská, pak samozřejmě se nedá jak si predikovat dopředu, jestli tam něco takového nevznikne. A vzniklo to tam, já jsem přímo u toho nebyl, ale znám to z doslechu, takže je mi to líto, ale jenom to svědčí o tom, že skutečně je potřeba tyhle ty věci řešit nikoliv na ulici. Já nejsem šťastný z toho, že se dělají blokády, že se dělá 100 000 demonstrace. Já si myslím, že tyhle věci, těmhle věcem se dalo předejít, kdyby vláda trošičku více naslouchala. Podtrhuji naslouchala. Před rezortem financí, naslouchala. Protože samozřejmě na místě byla taky kamera České televize. Diskuze o naší budoucnosti je vždycky otázka vysílačů a přijímačů. Já netvrdím, že na straně vysílačů nemůže být chyba. Tak tady diváci ČT24 mohli vidět v detailu plivanec, který ulpěl na saku ministra financí. Nevím, jestli dlouho předtím, než chtěl promluvit, nebo během toho, když chtěl promluvit. Rozhodně ho asi nikdo nemohl ani slyšet. Toto má být dialog? No ale ten dialog, ten se nemá odehrávat na ulici. Já znovu opakuji, já si nemyslím, že je šťastné, že ať už jeden, druhý nebo třetí ministr potom vystoupí při takovéhle atmosféře, protože ten dialog se má odehrávat v klidu u stolu a tam se odehrával, tam se přerušil. A nebylo to naší vinou, to chci potrhnout. Takže tady je jenom obrázek o tom, že skutečně potom na té ulici se to řešit nedá, protože pak tam nastávají takové věci, které nastaly, a to, kterými já se nestotožňuji, ale je to prostě výsledek té naštvanosti téhleté společnosti. Je to tím dál horší, takže myslím si, že není možné vést dialog na ulici. To teda jaksi bych nedoporučoval žádnému ministrovi, ale chápu a já bych se asi nechoval jinak, kdybych byl ministrem, což nejsem, tak bych asi taky šel mezi ty lidi, ale s vědomím toho, co tam můžu dostat. No dobře, ale ministr se snažil těm, kteří přišli, a nutno říct, že na ty blokády tolik lidí nechodilo, to byl z čehož někteří vaši členové byli docela zklamáni. Chtěl s lidmi mluvit, chtěl alespoň těm jednotlivcům říct a taky se snažil říct, pochopte, dělám svoji práci, ale nebylo mu to umožněno. Tak když mluvíte o tom, že ne vaší vinou skončil dialog, tak kdo odchází z tripartity? Je to vláda? Ne, vláda ne. Odešli jsme my a samozřejmě proto, protože ta vláda se nám jevila jako vláda hluchých, protože přes všechny naše připomínky, přes všechny naše návrhy, přes to všechno, že jsme iniciovali vlastně i ta mimořádná jednání, které se měly dotýkat právě státního rozpočtu, který je mimochodem v současné době ve velmi prekérní situaci a kde dochází na to, co jsme už upozorňovali. No tak prostě pokud tam jednáte s lidma, který teda neustále si opakují svoje a nepřistupují na ně které ty argumenty, no tak pak tam skutečně dostáváte se do situace, kdy si říkáte, má to vůbec cenu? Ale v žádném případě tenhle ten dialog se nemůže odehrávat na ulici. To prostě se přesvědčujeme o tom na těchto věcech. Jako já si nemyslím, že je vůbec šťastné, aby ministři chodili na ulici, kde dneska skutečně ta situace je velmi vážná. Oni si to ani neuvědomí. Co tedy bylo cílem těch blokád? Samozřejmě ty stany, informace dostupné pro lidi, kteří jdou kolem, ale často, promiňte, lidé volali, to jsme zvědaví, jestli přijde ministr, a blokády byly před ministerstvem školství, kultury. Cílem těch blokád bylo upozornit na to, co se v těch jednotlivých ministerstvech děje. Ať už to je školství,
vysokoškolský zákon. Mimochodem, dneska jsem se dočetl, že snad byl stažen a všechno to, co je na to napojeno. Ministerstvo práce, všechny ty věci, které se týkají tělesně postižených, těch sociálních věcí, ministerstvo zdravotnictví, všechno, co se odehrává ve zdravotnictví. A samozřejmě ministerstvo financí, které je, jak bych řekl, takovým spojovatelem všech těch ministerstev z hlediska toho, že rozděluje finanční prostředky a že dbá nad rozpočtem České republiky a dbá tak, jak dbá, protože v současné době, jestli sledujete, tak ze statistiky vyplývá, že za měsíc leden až květen se dostává Česká republika do deficitu ve výši 80 miliard korun. Plánovaný rozpočet na celý rok je 105. To chci jenom potrhnout. A co to signalizuje? Signalizujete to, že vlastně to, co jsme říkali už před nějakou dobou, před 30 rokem, že rozpočet nebo respektive deficit v žádném případě nebude 105 miliard, že bude podstatně vyšší. A tohle toto signalizuje. Bude kolem 150-160 miliard a nedej Bůh, aby byl ještě větší. A škrtama se ten rozpočet nedá přišroubovat, nedá stáhnout. To je to, co i ty naši makroekonomové naznačují, že je potřeba se zabývat skutečně prorůstovými opatřeními, že by nám ani tak nemuselo vadit, kdyby ten deficit se pohyboval někde na úrovni 120-115 miliard, nad které stejně se ten deficit dostane. A využili se ty finanční prostředky na stimuly, které by mohly rozhýbat českou ekonomiku, protože česká ekonomika se v současné době dostává do obrácené spirály, dostává se do větších a větších deficitů a žádnýma škrtama se to nenahradí. Tak to je samozřejmě otázka na tu velkou diskusi. Já když se ještě vrátím k těm blokádám, neudělali odbory, respektive celá platforma, chybu, že takto rozmělnili ty svoje protesty, protože chodilo několik desítek lidí, dnes ty informace se rozcházejí, někdo říká 200, někdo až 300 lidí, že přišlo, přitom jste zaplnili Václavské náměstí. Na druhou stranu, ti, kteří nesouhlasí s takovými akcemi, se mohou cítit už možná obtěžováni četností takových protestů v hlavním samozřejmě městě. Samozřejmě proti pocitům nic, ale je potřeba si uvědomit, že statisícové demonstrace není možné dělat každý měsíc. To snad každý pochopí. No dobře, ale když tedy se nic neděje po takové velké, tak jste zvolili taktiku těch menších a nikdo tam zatím nechodil. Do toho období, do půlky roku, čili do konce června, tyhle ty akce. Víceméně jsme je udělali úmyslně, nechtěli jsme ani jsme se nevozili lidi na to, aby se přijíždělo větší množství lidí, to jsme si nemysleli, takže já nemůžu mluvit o tom, že bych byl zklamaný. My jsme ani nepociťovali, že bychom měli sem vozit lidi a že by měli lidi přicházet daleko větší míře. My jsme chtěli pouze jenom upozornit po celou tu dobu toho jednoho týdne nebo vlastně dvou týdnů, že se opět teda něco děje a že chceme teda dávat najevo tu naši nespokojenost tím, co na těchto ministerstvech se vytváří. Co se vytváří a co potom odnáší celá ta společnost. A ta společnost to skutečně odnáší, protože já jsem každý druhý, třetí den v regionech, má možnost jednat s mnoha lidma a ta situace mnoha rodin se začíná velmi a velmi dramatizovat. A jestliže dneska míra chudoby u nás byla před 2 lety někde kolem 9%, tak dneska už se to blíží hranici 10 a pokračuje to dál. Takže... Což, pane předsedo, není, dejme tomu, dramatické v rámci Evropské unie, jsou na tom ještě i některé sice, členské státy EU hůř to sice v míře pravdu, chudoby, ale je potřeba si uvědomit, že ty reformy ještě nedopadly, že se to bude radikálně měnit postupem času. Takže to, že i v těch to jiných změnilo, státech, ale postupem třeba ekonomické krize. No ale víte co, v těch jiných státech, a já jsem členem výkonného výboru EOK, takže vím, co se děje v jiných státech a vím, jakým způsobem se tam vedou debaty. Za prvé, jakým způsobem se tam vede sociální dialog a za druhé, jakým způsobem se tam vedou debaty o těch rozpočtech, ať už na té příjmové nebo na té výdajové straně. Dneska už se nehovoří pouze jenom o škrtech na výdajových stranách. Dokonce i OECD už dneska hovoří o tom, že by se měly státy velmi vážně zabývat tou příjmovou stránkou toho rozpočtu. A tady jako by byla absence na té naší české půdě. S výjimkou několika malých úprav, které se připravily, tak se zase takovým radikálním způsobem do té příjmové strany toho státního rozpočtu nejde. A to my vnímáme jako chybu, protože kdyby jsme vyškrtali totiž úplně všechny ty standardy, které jsou úplné standardy, ale všechny ty mandatorní výdaje, tak to dělá zhruba asi tuším 60 miliard. A i tak bychom měli rozpočet deficitní, když bych predikoval to, co bude pravděpodobné v letošním roce, tak bychom i tak měli deficitní rozpočet kolem 100 miliard. Takže jak je vidět, tak ani ty škrty v té mandatorní výdaje, v těch mandatorních výdajích nepomůžou tomu fiskálu, tomu státnímu rozpočtu. Takže my se musíme opravdu soustředit na příjmovou